Piráti jsou krev, pot a slzy. A zase jsem dojatej, Ondřeji. Chceme dělat politiku, která vítězí, říká Bartoš. A vyhlíží, pozor, a vyhlíží. A vyhlíží na svém škuneru, vyhlíží volby. Vyhlíží volby. Ne, to tohle, četl jste ten... Četl jsem to několikrát a dokonce jsem si vypsal, poprvé mám tady u vás papír a vypsal jsem si poznámky, protože to je tak hutnej materiál. Už jenom ten titulek, Piráti jsou krev, pot a slzy, říká vystajlovaný frajer s limuzínou a 100 000 platem. Co? To je chucpe. Prvotřídní záležitost. Chceme dělat politiku, která vítězí? Považte, říká. No, zatímco ostatní chtějí dělat politiku, která prohrává. No, ale to není všechno. Pirát říká, že musí být srdcaři. Hrdinové všedního dne. To jsou neotřelé fráze. To jsem ale nepochopil vůbec. Chtějí dostat šanci změnit budoucnost. A budou to dělat tak, že v kampani budou, dávajte pozor, akcentovat lockdown. A kdybyste nevěděl, co to je, tak to znamená, že karanténa je oprus v zásadě. Akcentovat lockdown. No. To budou říkat. No a porazit vzájemnou nedůvěru a teďko ty hlavní tři pilíře jejich kampaně je transparentnost, digitalizace a efektivní nakládání s prostředky. Jo? Ne svoboda, ne prosperita, ale transparentnost, já to slovo nenávidím už od těch dob, co jsme nosili ty transparenty do prvomájových průvodů, jako jo. Ale ono to asi znamená něco jiného. Já myslím, že s tímhle programem transparentnost, digitalizace a tak dále a ty prachy by se měly dát policii. Ta je tady od toho. Policie, Berňák, ty tyhle věci hlídají a tam by se uplatnili se svýma vědomostmi určitě, ale jako být ve vedení státu s tímhle Ondřej, ale nemýlíme se my, když říkáte toto, protože mladí lidé možná toto chtějí. No tak... Oni nemají velké hodnoty, svobodu a tak chtějí. Hodnota je digitalizace. Že? Myslíte? No jsou z těch škol takhle. Já nevím, je to pravda, že Piráti, to jim zase musíme uznat, výsledky mají. Výsledky mají zatím jako asi nejlepší z těch partají. Mají ten trend takový jako lehce nahoru, takže chápu, že mají radost, ale myslím, že ty si voliče berou trošku u huby, jako jo. Krev, pot a slzy. Mohli by jim slíbit nějakou funkci, nějakého hejtmana nebo představitelstvo někde, zastupitelstvo. To by mohli, ale oni pěkně takhle jako tvrdě na ně. Jo? Kladl jsem si otázku, když jsem to četl, jestli to opravdu je rozhovor, který odpovídá ten Bartoš, anebo jestli je to rozhovor, který vzniknul takzvaně v sekretariátu. V sekretu, jak se říkalo. V sekretu. Že tam nějací dva... To je originál. Hele, myslíte, že akcentovat to... lockdown, to je Bartoš. Jako. Jo. To je on, takhle mu mluví, no. To je jasný. Ta angličtina tam prostě je to světový, nedá se nic dělat. Takže já nevím, já si myslím, že měli by, oni jsou jako v podstatě taková reklamní agentura, jo? Oni mají perfektní PR, jako reklamu si umějí dělat senzační, ale nemají taky ten program, to jsou ty moderní strany bez programu. Policie, ať jdou k policii, tam budou lidi pronásledovat a odhalovat nepravosti a korupci a tak dále. Ta je od toho, tyhle ty složky, ale ne parlament, ne prostě vláda, kde mají být vize a představy o roli České republiky v budoucnosti. Mm-hmm. Aby jsme byli úplně transparentní, by jsme nebyli vidět, Xavere, kdyby jsme byli úplně transparentní. Protože transparentní znamená průhledný.